Přátelé, ahoj, já jsem Tomáš Konior a dnes mám pro vás jednu pohádkovou nabídku. Jedná se o stavební parcelu, nacházející se v obci Trnava u Zlína, která je vhodná jak pro rodiny s dětmi, nebo jako investiční příležitost. Z současné stavby je možnost využití stavebního materiálu pro novou výstavbu a je zde přes 200 metrů zastavěné plochy. Celková výměra pozemku je bezmála 17 metrů čtvereční a celý tento pozemek je orientovaný na jih. A to nejdůležitější. Příjezd k místu je po asfaltové komunikaci, voda je ze studny a elektřina je přivedena přímo k objektu. Tak co, jak by se vám líbila chaloupka jako malovaná na takovémhle místě? Tak mi klidně napište nebo zavolejte, jsem Tomáš Konior, váš zlínský makléř.